Hájo, počkej! Fuj. Ty vole, já tam vidím velký hovno. Já vás natáčím z druhé strany. Fuj. Lidi, tady to pauznu. Lexová jde na věc. Jo, jasný. Čekej. Přesno. Tak jo. Čekej, já jdu dolů. Hej, ty nejde chytat. Já nejdu chytat. Já jo, nejdem do brány. Oh, shit. Takhle buďte, vole, takhle vás vidím oba. Fajn. Vypadá mi na pásu. Počkej. Viděl jsi, jak to rozšípal. Já se umeju. Proč jsi tak daleko? Pojď blíž. I auto to podlo. Ještě mi to šli skupy pod ty nový silnice. Já to dala. To je moc daleko. Bolí mě ruka.